klonovat. Já když to nevidím, tak co mám filmovat? Odovka. Čau. Jaký dobrý den, snad ahoj, ne? No.
Jasný to. Stejně já dlouhý taky, pak. Já mám, jo, letu. Já mám 57. Vítám na ruce. Protože předtím jsem vytával ze strýčku do ruce. Takže já jsem si mám měl jako takový výstřed. Rozbil jsem, takže odpůjdu. Pelačka, zelvečka. To bylo zákeřní. Zapomni. Teď jednu mám doma ještě na letišti.